Smyslem celého toho projektu je, aby se sem za pomoci těch koní Převalského vrátila step se svou původní florou a faunou. Na té rozloze necelých 20 hektarů máme zatím 4 klisny, k nim po čase, až se ta situace tady stabilizuje, přijde ještě hřebec, no a očekáváme, že pak budou i hříbata. Ale bude tu jeden harem koní Převalského, kteří budou žít hlavně tedy z toho, co spasou tady na tom území.